Už? Já úplně na začátek pustím klip od I Speak, o který řekl minulý rok Putin, že kazí ruskou mládež. Tak to bude takový hezký úvod a mimochodem jsou zadržený pro svoje protiválečný a protimilitaristický texty. dobrý večer, děkuji, že jste přišli. Děkuji mediálnímu domu Alarm, že zorganizoval dnešní přednášku. Já jsem si pro vás přichystal takovou, takový krátký vstup o úvodu do antifašistického umění, který děláme, to je projekt, který dělám vlastně dohromady s Alarmem. Je tam výsledkem jasně série asi 22 videí o historickém, ale i současném angažovaném umění, který se staví proti militarismu, nacionalismu, válce a fašismu. Točí to vlastně dohromady, nebo pracuje na tom projektu dohromady se mnou Vladimír Turner. Já bych vás taky chtěl požádat, až budete odcházet, kdybyste odhodili nějaký přebytečný peníze tamhle do kasičky pro organizaci pro pomoc uprchlíkům. Bude to teďka hodně potřeba. Takže děkuju. A začnu teda úplně Nějakým klasickým úvodem, aby jsme se mohli bavit, nebo aby jsme si vůbec mohli definovat, proč by zrovna ten, ten ruský militarismus nebo ten ruský imperialismus by jsme mohli označit do do, tohle, do té širší skupinky fašistických režimů, tak si musíme nejdřív definovat fašismus. Fašismus je způsob politického jednání, vyznačující se obsesivními představami o rozkladu společenství, o národním potupení, o tom, že se národ stal obětí a navrhuje kompenzační kult sjednocení síly a ryzosti, v níž masová politická strana, složená z militantních nacionalistů, výkonně spolupracující s tradičními elitami, a tady musím podotknout, že tím se vyznačuje fašistická diktatura od jiných typů diktatur, výkonně spolupracující s tradičními letami, opouští demokratické svobody a za pomocí spásného násilí a bez jakýchkoliv etických nebo zákonných omezení usiluje o vnitřní očistu a vnější expanzi. Tak jsem citoval Roberta Pexna z jeho slavné knihy Anatomie fašismu. Robert Pexton je asi jeden z nejuznávanějších teoretiků fašismu. Takže eh, fašismu se dá definovat jako vůlek národně konzervativní kontrarevoluci. Jeho typickými znaky je právě kult vůdce, militarismus, vyhrocený nacionalismus, rasismus nebo latentní rasismus a zejména autoritativní princip a propojení, a to je důležité, korporátní, vládní a církevní moci s mobilizovanou silou ulice. A když si takto definujeme fašismus, tak najednou vidíme, bohužel, že fašismus není jakýsi... Um, anachronismus, nějaký, nějaká uzavřená historická kapitola, ale bohužel některé znaky fašismu najdeme v, jak v domácích, tak evropských politických hnutích, stranách, ale i vládních režimech, kam samozřejmě patří i Ruská federace. My si popíšeme úplně v úvodu vztah fašismu ke kultuře, a ten je dvojí. Fašismus na jednu stranu umí velice chytře, velice někdy objevně a vlastně kvalitně využívat některé kulturní nástroje, nebo řekněme spíše zneužívat některé kulturní nástroje ke své propagandě. Walter Benjamin ve své velice vlivné eseji umělecké dílo ve věku své technické reprodukovatelnosti, které napsal ještě před válkou, tento vztah fašismu a kultury popsal takto, cituji, Fašismus se snaží organizovat spoletarizované masy, aniž porušuje vlastnické vztahy. Na jejich odstranění masy naléhají. Svou spásu spatřuje v tom, že dovoluje masám vyjádřit se, ne se však domáhat svých práv. Fašismus důsledně směřuje k estetizaci politického života. Takže najednou vidíme, že fašismus tedy estetizuje politický život v rámci svých pro, svého, své propagandy. A samozřejmě Walter Benjamin dodává, že vrcholnou estetizací politiky je samozřejmě válka. Válka, která nakonec vtáhne, zasáhne imaginaci vlastně každého. Když se podíváme na ty historické projevy fašismu a vidíme ten, jako ten, ten společný jmenovatel, jakým pracuje vlastně fašismus s, s tou scenografickou, teatrální uh, prácí, ale zároveň velmi výtvarně kvalitní, kde ten DAF hraje předem určenou roli. Jo, on, on se, on samozřejmě se může v rámci těch rituálů fašistických režimů uh, vyjádřit, emocionálně se vyjádřit, uh, když hraje tu předem, uh, předem připravenou svou ro úlohu, roli uh, nějakého sjednoceného národa, ale ne bez jakékoliv možnosti něco reálně ovlivnit. Samozřejmě estetizací politiky, estetizací politiky se zabývají, nebo mají, sledují i jiné režimy v současnosti. Vlastně současný populistický ultrapravicový vůdci nebo řekněme vůdcové nějakých antidemokratických sil, o nich můžeme říct, že mají jako spoustu, můžeme říct všechno možné, jenom ne to, že jsou špatný v manipulaci právě se širokými masami a nepodceňují ten nepoceňují ten vliv kultury na široký masy. Teďka budu citovat Viktora Orbána z jeho povolebního projevu. Máme mandát k tomu, abychom vybudovali novou éru. Epochu určující kulturní trendy, kolektivní přesvědčení a společenské zvyky. S tímto úkolem se nyní musíme vypořádat. Musíme zakotvit politický systém v kulturní éře. A najednou vidíme, že oni skutečně ten ten vliv kultury na, na politiku na společnost nepodceňují. Když se podíváme na uh, oficiální kremelské fotografie, jak se reprezentuje vlastně uh, kremelská vládnoucí třída, tak najednou vidíme v tom kontextu uh, těch předchozích fotografií, že skutečně jsou to vrcholně estetizované, ritualizované, uh, uh, scenograficky zpřipravované situace, které mají samozřejmě svůj silný estetický náboj. Můžeme se také podívat na, uh, jakým jazykem mluvil, mluvil vlastně, uh, nacismus, co se týče třeba uh, té plánované architektonické přestavby Berlína, kde vidíme, že, se, že si tahá ten, ten fašistický režim, si tahá z minulosti, z historických uh, uh, vlastně z antiky si tahá určité podněty a monumentálně prostě přepracovává pro své propagandistické účely. A najednou v kontextu vlastně toho vidíme, že oficiální architekt toho kremelského režimu Michal Filipov, který je mimochodem hlavním architektem rezortu v Soči, v roce 2014, tak vidíme, že to už není jenom postmoderna nebo nějaká postpostmoderna, ale že to má nějaký jakoby imperiální neoklasicistní momenty, které právě známe z těch, kde jsou vlastně zřetelně vidět ty ambice, imperiální ambice toho režimu. Jo, takhle vypadá oficiální vlastně plagát k zimní olympijské hře v Soči, a asi by vás, kdyby, kdyby tam nebyl ten skateboard, tak kdybych vám řekl, že to je z roku 1936, prostě z Olympiády v Berlíně, tak, by, tak byste asi nebyli překvapení. Jenom pro porovnání. Samozřejmě ty výtvarní umělci nejsou ve stejné situaci, jako byli, lidi, jako byli výtvarní umělci v těch 30. a 40. letech, takže je zřejmé, že si z toho ty umělci dělají do jistý míry legraci. Jo? Oni jsou taky samozřejmě postmoderně vychovávaní, takže je tam takový úšklebek i ze strany těch designérů, ale to nic nemění na tom, že takhle vypadá oficiální, oficiální uh, podoba těch, uh, těch plagátů. No, vlastně cítíme, že se ten, ten imperiální motiv se projevuje na více vrstvách toho, a um, militaristický motiv, nacionalistický motiv se projevuje na více vrstvách té kultury. No. Asi, nej, asi nej takovým nejznámějším příkladem toho, co bychom mohli ozvat za postfašistické umění v, v Ruské federaci, je tvorba Alexeje Belajeva Gintova, který uh, nedávno dostal nejvyšší možný nebohy. Jedno z nejvyšších možných ocenění uh, za, uh, k, v Rusku, za, za ruskou, uh, ruské výtvarné dílo cenu Kandinského. Tady to se jmenuje Cesta, samozřejmě je to portrét Vladimíra Vladimíroviče Putina. A tady vlastně už vidíme, jako čím se, co vlastně spojuje, jaké jsou ty hlavní atributy, propagandistické atributy toho fašistického režimu. Já si nemůžu dál od toho mikrofonu, že jo. No, tak necháme to být. Já budu takhle jako jenom ukazovat, ale všichni já se rád vždycky toho projdu ty přednášky, ale uh, uh, já tady prostě bych chtěl jenom ukázat, že to propojení uh, té oligarchní oligarchní moci, vládnoucí moci, korporátní moci, s mobilizovanou silou ulice, ale i tou tradiční církví, v tomto případě teda pravoslavnou církví, se projevuje právě i na těch propagandistických plagátech. Tady tohoto se jmenuje, název tady tohohle díra, monumentálního díla, se jmenuje Nukleární pravoslavná církev. Ty díla jsou malovaná velice drahýma, vlastně jsou pompézní a monumentální nejen tím rozměrem, Oni mají několika metrové rozměry, ale zároveň je to také na, uh, jsou to malby na sklo, nebo tisky na sklo, který, pracu, který právě pracují s tou červenou, zlatou, bílou a černou kombinací, s těma jako nejpropagandističnějšími možnými metodama, která už se neobrací do minulosti, uh, do, do minulosti jako by Rusk, uh, Ruské, uh, ruského státu nebo ruského národa nebo Sovětského svazu, ale spíše směřují k té utopické ze jich pohledu. Uh, Konz, prostě té utopické, budu, dystopické budoucnosti po té plánované konzervativní kontrarevoluci, kterou, kterou se zaštitují. Jinak samozřejmě Alexej Gintoft je mimochodem jeden z důležitých členů mezinárodního euroarzijského hnutí, což je organizace nebo hnutí, který, který vymyslel a sestavil vlastně hlavní ideolog Kremlu, Alexander Dugin. Tady vidíme vlastně hlavní inspirační zdroje toho hnutí, což jsou vlastně tři postavy, které nebo to jsou tři postavy, které jsou, patří mezi, řekněme, inspirace pro fašistické režimy ve 20. letech 20. století. Jo, je to samozřejmě Friedrich, zneužitý teda Friedrich Nietzsche, ale Julius Evola a nebo René Gudeon, t, který vš, vlastně všichni tři spojuje nějaký antimodernistický uh, uh, antimodernistický cíl, kritika modernismu samozřejmě a hlavně teda kromě Friedricha Nietzscheho také nějaký mysticismus nebo okultismus až. Což je taky jeden, z, jeden ze zna, jako známých znaků Fašistických ideologií. Všechno si vezmeme zpátky. Je jeden z posledních plagátů Alexeje Belájeva Gintova. Potom samozřejmě existuje, kromě teda toho vztahu, že, se ten, že to výtvarné umění, že ten fašistický režim to výtvarné umění využívá, zneužívá, tak samozřejmě e, hlavní ten vztah fašismu vůči kultuře je negativní. On se především obává e, kultu, e, kultury. Kulturu považuje za pro, jako za projev zbabilosti, slabosti a tak dále. Pro věčný fašismus znamená, e, znamená myšlení jen zbabilost. Ke kultuře se přistupuje s podezřívavostí jako k potenciální nositelce kritického postoje, uvádí Umberto jako v neméně známé je Věčný fašismus z roku 1995, který právě popis, ukazuje, že fašismus bohužel teda není uzavřenou historickou kapitolou, ale že, že se některé principy fašismu objevují i v, těch, i, v tom, i v, té době, v toho roku 1995. No a pak je tady obrácený vztah a to je vztah kultury k fašismu. Tedy ne vztah k, fašismu ke kultuře, ale vztah kultury k fašismu. A tady bych zase citoval Valtra Benjamína z, z jeho ese umělecké dílo ve věku své technické reproduko reprodukovatelnosti, jestliže fašismus směřuje k estetizaci politického života, jak jsme si ukázali, tak na estetizaci politiky, jaký provádí fašismus, odpovídají jeho odpůrci politizací umění. A tímto typem umění se vlastně budeme zabývat v, v této přednášce. Já jsem si na začátku, než se budeme věnovat těm ruským příkladům, Uh, tak, jsem si chtěl, uh, tak jsem vám chtěl ukázat jenom, z čeho vlastně ten fašismus vyrůstá a zároveň na těch výtvarných dílech a zároveň uh, si můžeme vlastně jasně ukázat, že stejnými problémy v současnosti uh, samozřejmě trápí i uh, obyvatele Ruské federace. S, uh, Ruskou federaci stejně jako celý svět teda zasáhl, zasáhla pandémie uh, uh, covidu, v těch, na začátku těch 20. let tady byla španělská chřipka, na který zemřelo asi 40 až 80 tisíc Čechů, ale jenom podotýkám, že prostě v rámci těch hospodářských problémů se ještě přidává teda nějaká globální pandémie. Další problém je obrovská inflace. Majetková platová nesouměřitelnost, hlavně majetková nesouměřitelnost. My víme, že Stejně tak jako Evropa vlastně na tu majetkovou um, zašla jako ta evropská demokracie zašla na majetkovou nesoměřitelnost v těch 30. letech, tak i, i v tom Rusku jsou ty rozdíly, ty nůžky se neustále rozevírají a ten, a ten rozdíl mezi, mezi majetkama jedno, těch občanů je obrovský. Jo? Jestliže víme, že 1%, obyva, 1 nejbohatších vlastní více jak polovinu majetku na planetě, tak v Ruské federaci je to ještě mnohem víc. K tomu se přidává různé sociální problémy, bytová krize, která utrápí samozřejmě. To všechno se týká ale samozřejmě i nás. Já to tady podotýkám právě kvůli tomu, že my si musíme uvědomit, že jsme jako společnost ve stejni, ve stejni, nebo v téměř stejných problémech, nebo ne tak hlubokých, jako byla uh, Ruská federace předtím, než uh, se vydala na cestu uh, k tomu nacionalismu a militarismu. Také masivní emigrace, policejní persekuce. No a nakonec velká hospodářská krize a my jsme právě v tuhle tu chvíli pravděpodobně podle několika signál, jako více, signál, více signálů před, práv, před právě pádem do hluboké hospodářské krize, která je, zap, která je zapříčiněna kombinací faktorů, prvé jako vleklou pandémií, ale k tomu ještě samozřejmě válkou a v neposlední řadě také tím, že se na nás valí gigantická jako vlna globální, globální katastrofy, ekologické katastrofy a začnou se brzo externality z, z pohoných hmot nebo z fosilních palev za, započítávat vlastně do ceny našich výrobků. Tady bych jenom podotknu, že exekuce jsou, je problémem nejen teda 20. let a 30. let první republiky, ale současné společnosti a samozřejmě i Ruské federace. Za první republiky se exekutorům říkalo handlivě fendáci a v Myslím, na Slovensku v roce 1933 byl exekucí postižen každý osmý občan. Takže východ, východ republiky Hlavně teda za Karpatská Ukrajina byl postižen extrémně, extrémně exekučníma akcemi, které končily častokrát tím, že četníci chodili zabavovat majetek, třeba i do, jako dobytek těm lidem, co byl jediný z druhých obživy, a oni potom po nich začali střílet a zasáhla tehdy armáda nebo policie. To jsou všechno věci, které se týkají i dneška, stejně tak jako cenzura. oligarchizace médií. To je extrémní problém ruské federalizace federace, pardon. No a potom propojení velkého kapitálu a fašismu. V 30. letech se společnost zřítila do velmi turbulentního období a vlastně mocenská finanční tradiční elita se rozhodla, že podpoří nepřítele svého nepřítele a vlastně proti těm nárokům odborů a dělnického revolučního hnutí se rozhodla zafinancovat, teda významně zafinancovat fašistický, fašistický, fašistickou stranu nebo NSDAP v, v Německu. A to je vlastně, to, to, to vlastně se odehrává i v současnosti, protože jim to prostě umožňuje vyřídit si, poradit si vlastně se svým hlavním ideologickým nepřítelem. Na tyto, na, tyto, na tyto problémy samozřejmě poukazovaly výtvarná díla té doby. Jo, jenom si třeba připomeňme nedávný uh, facebookový post uh, jednoho z, uh, z manažerů uh, Brněnské zbrojovky, který řekl, že válka je sice hrozná, ale hlavně je to teda příležitost pro business. Jo, Musíme si uvědomit, že válka je taky samozřejmě obrovský, pro některé skupiny lidí je to obrovský zdroj, jako neuvěřitelný zdroj jako financování, nebo neuvěřitelný zdroj jako peněz. Že jo. Jo, mezi nejmocně, v těch 20. a 30. letech mezi nejmocnější podporovatele nacismu patřil muniční průmyslník Albert Wegler, zakladatel Korporace Spojené ocelárny, magnát chemického a zbrojního průmyslu Karl Deusburg, představitel konglomerátu IG Farben Emil Ketzdorf, ředitel jurinsko vexfalského volnenského kartelu a nacisty, obzvlášť spolupracující uh, firma uh, Siemens. Takže jenom, aby, aby jsme chápali, že Putin, není, Putin je spíše jako fotografii na, uh, fotogra nebo nějakým si uh, reprezentantem té moci, ale za ním stojí obrovský obrovský jako kapitálový zájem a mocenský zájem. No a v neposlední, teda řadě, jako v neposlední řadě je to propojení právě velkého kapitálu církve s fašismem což třeba jako jeden z historických příkladů jsou tzv. lateránské smlouvy, který byl velmi výhodnou dohodou mezi fašistickou Itálií a katolickou církví, kdy Vatikán získal výměnou teda za podporu fašistického režimu samostatnost Vatikánu a velký, velký finanční obnos. Na, tu, jako neblahou, ne, na ten neblahý vliv té mocenské elity církví v Evropě, co se v době vzestupu fašismu právě pokazuje třeba fotomontáže Johna Hartfielda. Říjský biskup vyvádí křesťanství ven z izolace. Asi si to dáte dohromady s tím, jak je, propojen současní, jak je sou, uh, um, pravoslavá církev v Rusku propojena s, s tajnými službama a s Kremlem. No a poslední teda logickým vyústěním uh, fašistické uh, diktatury po té, co se vypořádá vlastně s vnitřní opozicí, je nutně válka. Tady ty obrázky přeskočím, aby jsme se už konečně věnovali těm dílům, které se týkají současné, uh, současných umělců Ruské federace. Ale všimněte si jenom toho, že výtvarní umělci v té době... Uh, Vlastně nerozlišovali mezi tím, co je jakýsi atelirová tvorba, jejich nějaká osobní produkce, ať co je angažovaná tvorba nebo propaganda. Oni prostě zcela, nebo většina z nich podřídila vlastně tu tvorbu tomu sociálnímu a politickému obsahu, aniž by ovšem slevila ze svých jako avantgardních ambicí. Když se podíváte na ty díla od Antonína Pelce, tak si všimněte, že to je vlastně strašně radikální, ale zároveň srozumitelné a funguje to tedy jak propagandistický plagát, tak ale i zároveň jako, velice, jako, jako na tu dobu velice progresivní eh, avantgardní dílo, které samozřejmě pracuje s některými principy eh, expresionismu, surrealismu a tak dále. Nakonec se teda těsně př, jako před válkou přidalo na tu, na tu, st, nebo Josef čapek už byl na poplach celou tu dobu, ale těsně před válkou se přidali na tu, na tu stranu těch angažovaných umělců, v podstatě všichni členové avantgardy. Nejslavnějším dílem, antifašistickým dílem je dílo Pabla Picasa. Já nevím, jestli znáte ten slavný... slavný nebo takou legendární událost co se stala Pablovi Picassovi v ateliéru v roce 1941, když se mu v okupované Paříži dostali do, do jeho ateliéru Wehrmachtňácký důstojníci, generalita vlastně Wehrmachtu, s tím, že chtěla nakoupit nějaké obrazy a všimli si tam, že mezi těma barevnýma a veselýma obrazama je právě Gernika a nepřipadalo jim to, bylo to tak něco jiného i formálně, i barevnosti, než co dělá jinak Picasso, že se optali, to jste dělal vy a Picasso na to odpověděl, ne, to jste dělali vy. Jinak Picassova Gernika se samozřejmě stala jakýmsi memem, výtvarnickým memem, který byl několikrát zopakován a do dneška se používá. Když se podíváme na třeba díla Cypriána Majerníka, tak jenom vidíme, že ty téma, ta utečenců, které jsou dneska znovu aktuální, tak jsou Vlastně, tak byly i tématem samozřejmě té tehdejší doby, kdybyste tomu páru prostě místo té, toho klobouku dali tomu pánovi na hlavu čepici, tak by to mohli být klidně utečenci ze Sýrie, nebo utečenci z dnešní Ukrajiny. Tak. Tohle. tak a teď se konečně teda dostáváme k umění, vizuálnímu umění proti putinskému režimu v Rusku kromě toho, že vzniká tisíce miliony možná jako nějakých memů, každodenně nějakých memů proti Putinovi, který některý mají samozřejmě i nějakou velice zajímavou vizuální kvalitu nebo mají nějaký zajímavý obsah, tak vznikají i Řekněme, jako náročnější umělecká díla, a to nejen v Ruské federaci, na Ukrajině, ale i u nás. Já bych jenom chtěl poukázat na Krištofa Hoška, což je náš asi jeden z nejlepších modelérů současnosti, který ho právě předurčuje to, že je schopen zachytit velmi rychle portrét člověka, tak aby se byl podobný k tomu, aby dělal aby dělal vlastně politickou, politicky angažovaná díla. Jedno, jedno z jeho nejlepších kusů je poselství Míru z roku 2014, kdy teda velmi rychle reagoval na tu vyostřující se situaci na hranicích Ukrajiny a Ruska. A hnědá kaše si nepotřebuje nějakou, nějaký složitý komentář. <laughs> Další můj oblíbený výtvarník, sochař Jan Padyšák, vlastně veprost dal svůj skill ve prospěch právě nějakého angažovaného umění, kde vytváří bustu Volodymyra Zelenského, který se stal jakýmsi personifikací prostě toho odboje Ukrajinců proti, proti, té invazi. No a teď se teda dostáváme konečně k, té, k tomu, k té ruské výtvarné obci a jejímu postoji vůči, vůči politické a mocenské reprezentaci. To, co by u nás vůbec se nemohlo stát, protože my jsme prostě trošku, uh, žijeme pořád v těch podmínkách strany mírného pokroku, pokroku mezi zákona, tak v Ruské federaci, které, kde je ten uh, represivní aparát velice vyhrocený, tak je samozřejmě i vyhrocený, ta, uh, je vyhrocená i ta reakce. Uh, dů, uh, ukazuju dílo ještě z roku 1997, kde teda Putin nebyl u moci, byl v té době jenom... Uh, dů, uh, ředitelem FSB, tedy tajné služby, ale uh, jenom ukazu to proto, abychom pochopili, že ty, díl, že ty umělci pocházejí velice logicky tím, že uh, bojují proti militaristickému, nacionalistickému a církví spolupracujícímu režimu z pozic zleva, což možná myslím, že ne pro uh, asi posluchače uh, který přišli, když jsou pozvaní domem alarm, ale pro většinu nebo pro některé Čechy bude asi překvapením, že ta opozice není antikum, antikomunistická, ale je samozřejmě antikapitalistická. Tady to je třeba například dílo mého miláčka Alexandra Brennera, který na sebe upoutal pozornost tím, že nasprojoval dolarovku na obraz suprematismu od Maleviče a tím chtěl vlastně ukázat na komodifikaci toho výtvarného umění a odseděl si, myslím, půl roku vězení za poškození toho obrazu. Ale to, co by tady bylo asi vnímáno jako vandalství, tak v kontextu té imperiální sebereprezentace prostě Ruské federace najednou nepůsobí už tak, nepůsobí už tak jenom jako barbarsky, ale má to nějaký hlubší obsah. Další problém byl, že samozřejmě ta společnost v Ruské federaci byla tím neoliberalismem drtivě zničena. Ona to, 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 co, to co, tady postihlo třeba v České republice nebo v Československu, co se stalo na začátku 90. let, tak to se všema těma strašlivýma externalitama, problémama sociálníma, rozvírání nůžek a a tak dále tak to to se mnohonásobně víc promítlo v té ruské federaci, kde se skutečně ten životní ta životní úroveň běžných občanů by, tehdy, kteří byli v republikách tehdejšího sovětského svazu, tak se radikálně zhoršila. Pro pro, pro prostoustu lidí, ně, v některé oblasti byly vyloženě ovládnuty mafií a, a tak dále. Takže pro ně ten nástup kapitalismu v Ruské federaci je vnímán samozřejmě mnohonásobně negativněji, než jak to třeba vnímáme my v Čechách, kde ta transformace v rámci toho východního bloku proběhla relativně nejlépe. Tady tohle je podle mě geniální akce skupiny Radek kteří prostě čekají na rušné křižovatce v Moskvě, v centru Moskvy a když se, když, kdy, kdy se prostě čeká dlouho na to, než projede ten konvoj aut a jenom v jednu chvíli prostě rozvinou transparenty a vyfotí nebo natočí ty lidi, kteří se najednou, i když třeba jdou ráno do práce, stávají účastníky nějaké jako, jako demonstrace. A je to takový způsob, jak jako... <laughs> jako nevědomky prostě aktivizovat, nebo aby se, ten, aby se ten normální pracující, který jde prostě si po své práci, na jednou stálo součástí nějakého jako emancipačního boje, než zase odejde za křižovatku dál. Moje oblíbená kapela, nebo skupina Vojna, um, Začala se se objevila na scéně v roce 2007 několika výraznými happeningy v centru Moskvy. Jeden z nejzajímavějších z toho doby z té doby je, kdy chodili na 1. máje, na svátek práce, na svátek Ruské federace, tak chodili po McDonaldech a házeli po obslužek rozlícené kočky z transparenty, zasáhneme globalismu s toulavými kočkami. A jsou z toho tady tyhle úžasný. všimněte si toho grifu, to už asi, asi, už asi několikátej o, prostor McDonaldu, že už má k tomu i ten dobrý, i ten dobrý jako hot. Jo, tady z, z, je, je několik těch happeningů bylo opravdu hodně, ale tady tohle je třeba vzpomínková bohoslužba za básníka Dmitrie Aleksandroviče Prigova, kdy vlastně obsadili ilegálně jeden vlakovou soupravu v metru, který jelo a uspořádali tam jakoby bo bohatýrskou piatiku se zakuskama, a než dokud je nevyvlekla ostraha toho metra a policie. No a v, roce 2008 už se i začali, kromě, to, kromě toho, že začali trefovat nejen do toho Globalismu a kapitalismu a, a projevům toho globalismu a patel, pa, kapitalismu v Ruské federaci, tak se začaly trvat přímo do konkrétních reprezentantů uh, té vládnoucí garnitury. V supermarketu Auchan v oddělení světlo byli uh, symbolicky popraveni oběšením tři gastarbrajtři, dva homosexuálové a z toho jeden byl žid. Takže a toto dílo potom věnovali starostovi Moskvy, který byl známý svými rasistickými a xenofobními názory. No a v roce 2008, kdy Putin udělal tu známou rošádu, kdy aby neporušil ústavu, tak dosadil na chvilku na prezidentský post jenom jako figurku Medvěděva, aby se s ním potom mohl zase vystřídat, tak na, tu, na ten na tu vlastně směšnou uh, atr jako atrap atrapu demokracie, zareagovali, zareagovala vojna tím, že naklusala do státního Dimitrijova biologického muzea v Moskvě, slíkli se do náha, uh, rozbalili transparenty s nápisem šukejte na podporu následníka medvídka a začali skutečně souložit. A takže uh, Jo, tady si, ta, ta těhotná dívka, 17, 18 letá, je členka skupiny Pussy Rail, budoucí, která ještě v té době nezaložené skupiny. E, následovalo začení několika členů, Olega Vorotnikova, Natália Sokolové, a to všem e, po propuštění nějak ne, nebránilo v dalších útocích na, e, na kremelskou moc. V roce 2009 zasáhli Bílý dům... E, na fasádě fasádu Bílého domu, tedy centra politické moci, laserem nakreslil lepku s kostmi. No a tady tohle je podle mě bravurní politická angažovaná akce ve veřejném prostoru, kdy nakreslili hořícím materiálem obrovský út na zvedací most v Petrohradě, který se zvedá naproti fasádě hlavního stanu FSB, tedy Ruské tajné služby Dříve nechválně známé KGB. Jo, tady miluji jejich selfíčka. A tady vlastně vidíme ten hlavní stan FSB v Petrohradě. Ta, ty tři členové této skupiny byly z noci, asi za dva dny na to, v noci vytáhnuty z postele ve tři hodiny ráno a byly vlastně tou zásahovou skupinu FSB, která je sebrala, tak byli mučeni, odvezeni někam do pískovny, trvalo 24 hodin, trvalo, než je předali na policejní stanici, jako takzvaně k výslechu a předtím je prostě týrali podle toho Vorotníkova, jako kopali do jater, takže potom čůral krev, dusili je igelitovým pitlíkem a znásilnili je tomfou. A vlastně Vojna Vonted tady vlastně uh, aspoň část těch uh, lidí uh, potom emigrovala a chvilku žila i v České republice, uspořádala se tady na jejich počest uh, galerie Art War, uspořádala skvělou výstavu, kde jsem teda měl to štěstí se s nimi i seznámit tak kde v jednu chvíli zra, uh, uh, jsem se ptal, jestli jako si uvědomovali, že se bude ta reakce takhle ostrá a oni říkali, no samozřejmě, že jsme věděli, že v tom ten patriarchální, jako faši, ty patriarchální fašistický prasata prostě to budou vnímat jako urážku své matky a že udělají něco jako teatrálně hrozného. Ale prostě ten force jsme museli zrealizovat, protože byl tak dobrý, že nám to za to stálo. Což je ten obrovský rozdíl mezi tím, jako jak, já jako výtvar, český výtvarník vidím tu rozdíl mezi českou výtvarnou obcí a tou ruskou výtvarnou obcí, která skutečně je schopná jít teda na doraz v těch svých v těch svých politicky angažovaných dílech ve veřejném prostoru a, a nebojí se. Jinak, když jsme u toho Artvol, Artvol byla taky obětí cenzury. Samozřejmě v tom kontextu té Ruské federace se ne, nemůže říct, nedalo by se říct, že by to byl tak, tak jako šílený projev cenzury, ale skupina Gumagár parafrázovala politickou kampaň Pavla Béma, která měla přesvědčit Pražáky o pořádání Olympijských her v Praze, což byl samozřejmě. Způsob, jak, korup, jak se vytvořit korupční prostředí. A, a Gumagár na to reagovalo tím, že ukradli jeho, ukradli jeho a, vizuální styl, ale místo těch slavných postav, místo těch slavných herců, který tam reprezentovali ty sportovce, tak tam dávali slavné korupčníky a, a bosy organizovaného zločinu. Na tož reagoval vlastně Pavel Bém tím, že zrušil okamžitě smlouvu s Ardvolem. Ardvol vlastně zakázal, ta potom nemohla až do příštích voleb, než přestal být on primátorem, tak nemohla fungovat. A v noci někdo teda uh, ty plagáty přetřel. Ten abys... V roce 2011 se objevila skupina Pussy Riot, která začala dělat uh, ani ne tak koncerty, jako spíš happeningy, uh, velice kritickými text, uh, písničky, jako zpívat písničky z velice kritický písničky vůči právě vládnoucímu režimu na různých nepřek, jako překvapivých místech. Jedna z nich je zrovna na střeše trolejbusu, jiná byla třeba v suterénu uh, obchodního domu nebo ve vestibulu metra a tak dále. Tady jsou ve, svý, jako, ve své plné polní, který dneska už vlastně jako vizuální mem těch barevných kukel, tak s tím vlastně přišli pusyra. Jo. Jejich akce postupně gradovaly, už samozřejmě v hledáčku FSB, vystoupením Putin pissed himself, nebo teda Putine je do prdele, na rudém náměstí. A potom udělali teda... Skvělý, skvělý zásah, tom, protože to, to dílo odkrývá několik vrstev toho putinského režimu, kdy naklusali do chrámu Krista Spasitele, a začali tam vlastně provedli tam jakousi anarchistickou pankovou modlitbu s textem, částečtou textuje Bohorodičko, zbav nás všechny Putina, a nezapomeň na jeho malé a snaživé následovníky. Ten chrám Krista Spasitele byl geniálně vybraný, protože chrám Krista Spasitele byl ten skutečný chrám Krista Spasitele byl v roce 1930 zbořen. A v tuto chvíli je tam udělaná uh, replika. Je to vlastně uh, taková památkářské fopa, protože je to udělaný jinou technologií a, a tak dále. Ale je to, ten chrám Krista Spasitele je právě tím symbolem té pokroucené, toho pokrouceného historického výkladu kdy, uh, toho putinského režimu, který je napojený na tu uh, pravoslavnou církev, která, uh, která prostřednictvím svých kázání, která podporuje právě ten putinský režim. Na Češ byly okamžitě teda Naděžda Tolokonivová, Maria Aljochinová, Jaketěryna Samučevičová e, v roce 2012 zadrženi, zatčeni a odsouzeni. Kromě teda e, Jaketěryny Samučevičové, která byla s podmínkou propuštěna. 12 měsíců byly ve vazbě a potom ještě dva roky na podmíněně v, v káznici Nějaký od uh, velice ostrého typu. Jenom taková zajímavost, ten, ta Praha nebo Česká republika se čává, stává docela často právě místem emigrace uh, těchto turců, tady to je například Maria Ariokinová, uh, když uh, odjela z Ruské federace na vyfocená v Praze. Na to začení a na ten nesmyslný trest, za to, že uh, že zpíváte písničku v, v, v kostele reagovalo spoustu i českých umělců. My si musíme uvědomit, že kdybyste prostě přišli do chrámu svatého Víta, nebo do kopie teda chrámu svatého Víta a začali tam zpívat prostě zemané prase, tak dostanete maximálně pokutu. Jo, zatímco oni byli odsouzeni v podstatě na tři roky s s tou vazbou. Reagoval na to teda například můj oblíbený výtvarník Jan Martinec, který navlíkal, navlékl 126 figurativním ženským sochám v centru města ty barevné kukly, které jsou symbolem, které jsou symbolem právě po Syra, Jo, všimněte si, že tím, že to dostane třeba Karolína, Socha Karolíny Světlé, což je, je vlastně bojovnice za ženská práva, jakási první feministka a zároveň překladatelka z ruštiny, tak najednou ty kukly dostávají no, jako no, zajímavý ty díla v kombinaci s tou, tou intervencí dostávají nový významy. Mě to, teda ten typ protestu velmi potěšil, protože velice chytře uměl pracovat s tím stávajícím výtvarným generelem, kterým Praha má a ty, a ty díla se staly jakýmsi nosičem nějakého nového obsahu. Což je mimochodem teda princip, který už potom uh, jsem viděl častokrát, ale u toho Jana Martince to bylo poprvé, co jsem to zaregistroval uh, v Čechách nebo v Česku. Alondřeva. Tady tohle to je krásná dívčí figura mír, se, nebo personifikace míru na náměstí míru. A najednou z tou kuklou se z toho stává vlastně angažovaná věc. Na začení a odsouzení uh, posvěděl, že reagoval taky slavný moskevský umělec Piotr Pavlenský, uh, který uh, vlastně šel po schodech chrámu Krista Spasitele a v protestu proti jejich umlčení si sám zašel ústa jeho nejradikálnější gesto bylo, když v roce 2013 na státní svátek Ruské tajné služby, což mi připadá hrozně úsměvné, že Ruská federace má státní svátek tajné služby, si v době, kdy měl asi půl hodiny předtím, kdy měl mašírovat ten slavnostní pochod jako těch agentů FSB, přitloukl vlastně tou průmyslovou, jak jmenu, stavební, eh, pneumatickou pneumatickým kladivem svoje varlata do té dlažby, do té kamenné dlažby Rudého náměstí. Takže vlastně eh, za znemožnil eh, tam ten pochod a, a ta policie musela odendat celou tu, dlažeb, jednu tu dlažební kostku i s tím jeho i s těma jeho varlatama, aby ho aby nevykrvá, aby ho prostě nevykrvácela tam na místě. Je vidět, jako to jsou prostě věci, které možná pro někoho z nějaké měšťanské pozice může vypadat jako, že to jsou projevy šílenství, ale v, tom, v, tom, v, v, v těch šílených podmínkách, to té housnoucí to, atmosféry té, toho putinského režimu, jsou to vlastně jakoby adekvátní reakce, které který jsou dělané tak, aby právě způsobili tu, ten šok a, a to uvědomění si, že asi něco není v pořádku, když výtvarný umělec si přitluče svoje varlata prostě na Rudý náměstí, aby zabránil pochodu uh, rusk jako ruských tajných služeb. Piotr Pavlenský dělal několik zajímavých a velice teda radikálních uh, performance nebo věcí na pomezí performance body artu. Uh, vlastně v, uh, Známá je také jeho akce, kdy v reakci na to, že ten potinský režim znovu začínal využívat ten starý sovětský model, že své protivníky, politické oponenty, pokud na ně nedost, nebyl schopen dostat získat nějakou. Um, nějaký nebyl, nebyl schopný uvařit nějaký kriminální čin, tak je zavřít alespoň do blázy, jako do psychiatrických léčeben, což se právě v tom roce 2014 stalo a Piotr Andrejevič Pavlenský na to reagoval tím, že vylezl na zeď serbské psychiatrické léčebny a uříznul si ucho. Aspoň částečně, protože ho potom přitom ho ještě teda zadržela policie a odvlekla. Zajímavé na tom je, že on byl sám potom měl být sám byl potom vyšetřován právě psychiatrickou jako musel být byl nuceně, soudně psychiatricky vyšetřován, kdy ty, nezá, ty nezávislí psychiatři, který nepodléhali přímo té, té tajné služby, jako dodali tu ten materiál k tomu, že je naprosto zdravý, že je naprosto psychicky zdravý. No a tady tohle to jeho poslední akce z roku 2015, kdy polil jako, jako benzínem dveře budovy Lujblanky, což je nechvalně znává budova, tradičně budova tajných službem v Ruské federace už od uh, Stalinových, od Stalinový éry a pokud jste někdy byli v Moskvě, tak si musíte určitě všimnout, že v tom, v tom hustě, v tom, v tom, v tom hustě teda, nevím jak to říct, to, tento centrum Moskvy je velmi jako jsou jako veřejností, ale ten nad kolem té Jubljanky prostě nikdo nechodí. Ten chodní kolem Lubianky je vždycky prázdný. A v, Piotr Pavlenský zapál ty dveře a v podstatě okamžitě byl uh, zatčen a odsouzen a nakonec se mu teda podařilo uh, uh, dostat se teda na podmínku a do, dneska je emigrant, politický emigrant v Paříži, kde když přijel, tak okamžitě, aby nedal západu jakoukoliv zámyku k tomu, aby ho vnímala, že z něho udělá toho, že z něho udělá tu vlajkovou loď těch politických dezidentů z Ruska, tak hnedka po tu zapálil dveře pařížské národní banky. Což je... Což je Což mi přijde, že to prostě, to, to mi dělá i vojna, že oni prostě nechtějí hrát toho maňáska západu v těch, v těch mocenských bojích a oni prostě nesnášejí tu politickou garnituru, ať už je z jakýkoliv jako pozice na ně jako dopadá. No a tady tohle to je jako příšerně vlastně jako děsiv, děsivá zprávovost stavu věci v Ruské federaci, to je, to je dílo 26 leté Julie Cvetkové, která má vlastně kráje jako feministka, angažovaná feministka s vlastním, s vlastním jako mediálním portálem nebo řekněme s nějakýma výstupy, která pořádá výstavy a také edukační akce. Například udělala výstavu kde vystavoval tyhle ty krásné, naivní kresbičky. Rodina je tam, kde je láska. A ta výstava byla uzavřena, vlastně zakázána. Jo, skutečné ženy mají uh, chlupy, že jo, skutečné ženy menstruují a tak dále. To jsou vlastně věci, které tomu, které už se můžou v Ruské federaci v tom šíleně vykloubeném právním systému kvalifikovat jako šíření pornografie. A skutečně 23. listopadu 2019 byla zadržena a v současnosti je v domácím vězení a čeká na soud, kdy jí hruzí až 6 let za šíření výrobu, distribuci pornografických materiálů na internetu kdy jako hlavním důkazním materiálem jsou tyhle ty vodovkové kresby uh, vulvy. Nebo... Což jakoby samozřejmě ani náhodou nesplňuje uh, definici pornografie. Ja? Ne. Na, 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 její zách, nebo na její podporu uh, vzniklo v několika ruských městech uh, Demonstrace na, za její propuštění a výsledkem bylo 40 začených a, z těchto demonstrací. Na její podporu také vytvořila Maria Lukáčová, česká výtvarnice, sérii a, obrazů napsáno Vagina Fantazy, která právě repre, a, vystavovala na galerii Artwall. Takže to je dívenka, která je 26 let a z to v současnosti současností jí hrozí 6 let za v obrázky uh, s nápisem Rodina je tam, kde je láska. Ano. Ona dělala divadlo a měla jako skupinu, v které byly děti a bylo to antimil antimilitaristické divadlo a tohle se jim nelíbilo a pak už Oni chtěli jako za, zatknout jako za toho, chtěli jako nějak prostě vyřadit, tak prostě toho už použili jako zámenku, za co ji můžou zatknout. Takže to mm -hmm. není jako, jako příklad, že v Rusku se jako nesmí prostě tohle nakreslit ale spíš, že prostě šli po ní a tohle už jako tenhle celý případ zavedli, aby, aby jí prostě, aby jí sebrali to divadlo, aby neměla vliv na děti a, a takhle, no. Že jim jako fakt hodně vadilo to, že, že to měla, jako že měla vliv na další lidi. ono no, on je celkem logický, děkuji za poznámku, ono je celkem logický, že feministky jsou samozřejmě proti válce. Cel, jako logicky z jejich ideologické podstaty musí být feministka samozřejmě proti militarismu, válce a fašismu a patriarchátu, pochopitelně, takže ten režim, který reprezentuje právě ten nejtvrdší patriarchát, vlis teda ten zákon z roku 2013, zakazující projevy gay propagandy, což je taková hlava 22, pod který se dá schovat spoustu věcí a pochopitelně ty, uh, ty uh, uh, ty bojovníci proti tomu režimu splňují více faktorů, na kterých jo, oni nejsou jenom proti válce, ale zároveň jsou i feministama, feministkama, jsou proti patriarchátu, jsou proti nacionalismu, jsou proti rasismu a tak dále. A oni ale už mají prostě ten právní systém už tak pokroucený, že vás můžou odsoudit v podstatě za na základě zprezentování z prezentování vodovkových krezeb vulvy vás můžou odsoudit na, na šest let a samozřejmě ten, to, to, že to, že to je na, jako kladivo na čardejnice, kterou, kterou, ten režim prostě může použít v podstatě na kohokoliv, je, je zřejmý. Mimochodem ten soud nebyl veřejný s poukazem na to, že díky tomu, že se, to pro, že se tam projednává pornografie, tak nemůže být veřejný. Jo? že ty vodovkové kresby prostě nemohla veřejnost vidět, protože by byla zasažena těm, tou, hru, tou, pornografickou hrůzou. Že jenom tady ještě chci ukázat ty orchideje. tohle by mohlo prostě zásadně poničit prostě psychiku a morálku jako ruské mládeže. Je to tak, já si myslím, že se stalo to, že pro ní jeli nějaké možná američtí novináře, jakože s ní dělat rozhovor, protože byla v tom jakoby domácím vězení. A pak, když oni vyjížděli jako z města, tak je chytlo FSB, zmlátilo je a sebralo všechny, všechny materiály, vlastně to natočili s ní. Tak tak. Tak děkuji za, za dodání těch informací. Jako to, tohle je jako vlastně příšerný. Já s to se dokážu představit, že bych v takovýchhle podmínkách jako žila tvořil. No. Tady tohle je další jako, vlastně pří, jako příklad, který je opravdu jako, jako, který mi láme srdce, a to je příklad Jeleny Osipové, což je mimochodem teda vlastně přeživší Leningradské blokády, jedna ještě z mála žijících přeživší Leningradské blokády, která se narodila v, jako v Leningradu v době blokády, která je obecně označována jako za svědomí Petrohradu a je známá tím, že se objevuje téměř na všech protiputinovských nebo protirežimních demonstracích v Petrohradě, kde, kam přichází vždycky s vlastníma ručně malovanýma transparentama. Ona jako ma, vlastně malířka tomu, a tomu dodává prostě neuvěřitelný grády těm demonstracím tím, že tam je vlastně žena, starší žena, s, s, pro, jako, vypad, jak, jasně z chud, nějakých chudých poměrů uh, demonstruje s těmi vlastní, vlastnoručně malovanými transparenty. Tady je důležité si uvědomit, že oni ty antimilitaristické a antiva, uh, antifašistické, uh, antiválečné plagáty tě, nebo p, p, Umělecké akce nejsou samozřejmě zaměřené jenom proti Putinovi, oni jsou zaměřené i proti válkám tzv. západu. Jo? Takže e, Jelena Osipová samozřejmě demonstrovala v roce 2002 před vstupem vlastně Velké Británie a USA do války v, v Iráku e, s, s velmi silným obrazem a textem Nevěřte ve spravedlivou válku před br britskou a americkou ambasádou v reakci na jako sociální problémy Ruské federace, kdy samozřejmě strašným způsobem trpí děti, které jsou na ulicích, které se stávají obětí vlastně různých sexuálních zločinů, ale i drogových kartelů a tak dále, reagovala ve své práci. Děti jsou zboží, tohle je konec světa. A na teda nechvalně, známou účast Ruské federace ve válce, v občanské válce ve Sýrii reagovala těmahle plagátama a transparentama. Dělá, dělá, ve, svých, ve svých 80 letech dělá i vlastně grafity. Tohle to namalovala na dům své kolegyně kamarádky malířky Leniny Nikitinové na 75. výročí ukončení Leningradské blokády. No a tady je Jelena Osipová v, době, v neděli vlastně před 14 dny, kdy Putin řekl do veřejně, že nechal aktivovat atomové vlastně zbraně hromadného ničení a ona vystoupila s tímhle transparentama neatomové atomové válce a okamžitě byla zatčena. No a teď se dostáváme na Vlastně k ukrajinskému umění. Oni uh, samozřejmě ty ukra ten ukra ukrajinský umělecká, ta ukrajinská umělecká scéna s tou ruskou je velmi úzce propojená pochopitelně. <coughs> nikdy, nikdy nemůžeme přesně definovat, jestli to je. <coughs> nebo v jakém kontextu je to ruské nebo ukrajinské umění. Antik Danov vytvářel vlastně prodejní kartičky na do moskevského metra, který ukazují vždycky určité trojice. Trojice třeba kladných hrdinů, kde je právě Pavlenský, uh, Olek a, tady a další s, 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 třeba s antihrdinama. V roce 2022 si na Krymu vyzkoušel. pardon, to je špatná datace, to, je v, to, není, to není z roku 22, ale z roku 18., si vyzkoušel na Krymu intervence do city lightů, kdy různé rdy, igility válející se po zemi poskládal do nějakých abstraktních objektů a v současnosti vlastně využil tuto svoji znalost hlavně v tom otvírání těch, těch city lightů k tomu, aby tam psal různé texty proti okupaci Krymu. No a v reakci na Putinův projev o tom, že uh, Ukrajina je řízena na, neonacistama a feťákama, tak uh, vytvořil toto dílo, které říká uh, v podstatě, že to spíš vypadá, že sněží v Kremlu. <laughs> tady to je Volodim, uh, Volodymyr Kuzněcov, který mimochodem také naštívil několikrát Prahu a měl tady několik zajímavých a uh, ilegálních intervencích a výstav kdy vstoupil do památníku který jsem v Kijevě, který se jmenuje Oblouk přátelství mezi národy a vytvořil tam tu namalovanou prasklinu, která reagovala na to, že spoustu ukrajinských občanů bylo vlastně na začátku té války v roce 2015 unesená tajnou službou do, do Ruska asi 70 politických věc, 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 vězňů z Ukrajiny je, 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 zavřeno vlastně ilegálně že, proti mezinárodnímu právu v Ruské federaci a mezi nimi například o, režisér Oleg Šencov. Žana Kadyrova vytvářela keramické objekty, které rozstřelovala a, a, reagovala právě na ten militarismus, ale i to, že se vlastně na Ukrajině a, od začátku války, války o Donbas Um, začaly objevovat ve, tzv. veřejné střelnice, kde se mohli občani začít učit střílet uh, zdarma, uh, aby byli schopní, když tak případně, ten, aby byli připraveni na, na boj. Žana Kaderová také je napojená na českou výtvarnou scénu, několikrát tady byla a vystavovala. Uh, tohle je dílo, které reagovalo na to znovu vytvoření jakéhosi plotu nebo nové, nové, nové nového typu železné opony, která stojí mezi Ukrajinou v té době v roce 2014 a Ruskou federací. Je to na pláži, která je vlastně naproti tomu poloostrovu krymskému. Damir Muratov vytváří díla, která jsou velice provokativní díla, která dávají, která vlastně poukazují na tu fašizaci Ruské federace. horizont A toto už vlastně vypadává z toho obrazu v roce 2018 v těch ukrajinských barvách. No a tady už se dostáváme k té obrovskému, teďka obrovské. se otevře úplně neuvěřitelný rezervuár výtvarných děl od umělců, kteří jsou přímo součástí té ukrajinské války nebo invaze na Ukrajinu, kteří někde ve sklepě. Při bombardování malují akvarelem a pak to zveřejňují. Dost častokrát ty díla slouží k tomu, že jsou potom prodávány na, a z toho prodeje potom se financuje nějaký, nějaká neziskovka nebo nějaká podpora ukrajinských utečenců a podobně. Umělkyně pracující pod pseudonému Kinder na, na Facebooku ji můžete najít jako Gertruda Mayer. Vytváří ten, ten nádherný feministický díla, stojící prostě proti té ruské invazy, kdy v tom kontextu, co, vidíme vlastně v tom přímém přenosu televizi a co ona zažívá v Kijevě je na vlastní kůži, tak, to, tak jsou to velmi silná, velmi silná díla. Moje duše je v plamenech. Těch, těch, já, já jsem z těch obrazů vybral opravdu jenom střípek, ono, když, když, se, když se doponoříte do, do ukrajinských uh, nějakých uměleckých uh, sociálních sítích uh, nebo kde se, kde se točí ty výtvarná díla, tak jich tam najdete opravdu stovky, uh, protože asi co můžete dělat v době náletu, když jste někde ve sklepě a uh, než, než se uklidňovat a vlá, zároveň teda dá, dá, dávat popustit teda tomu svému hněvu nějakým způsobem stavidla. Pro mě o nejsilnější na toto téma jsou díla ukrajinsko-židovské malířky, v tuto chvíli tražící v Izraeli, od Zoe Chadarsky Nady, která začala hnedka, hnedka v podstatě v okamžitě, kdy se objevil kdy, kdy vstoupily ruské tanky na území Ukrajiny, vytvářet tyhle ty malby, které prodává a financ, z toho prodeje potom fina, posílá, ty peníze potom posílá na uh, ukrajinské neziskovky. Tak a to se pomalu blížíme k závěru téhle přednášky, které by si chtěl uh, citovat Miroslava Petříčka, uh, ten důvod, proč by umění mělo být angažovaný, a to je umění, teďka cituji teda, umění vděčí za svou autonomii svým podílem na naplňování ideálu rovnosti a solidarity. Takže umění, i když má být teda autonomní, nezávislé na moci, nemá být ničím deformováno, tak, tak ale má určitou povinnost v určitých chvílích odhodit nějakou vlastní atelérovou produkci a věnovat se, věnovat se tomu, co uh, ta společnost, uh, co, by tu, co by mohlo třeba tu společnost posílit nebo motivovat k nějaké obraně solidarity a rovnosti. A, na, a poslední citace je od mého oblíbeného teoretika výtvarného umění a kurátora Ludvíka Hlaváčka. Hledáme-li sociální funkci umění, to jest, chceme-li zkoumat, co může umění v současné době společnosti nabídnout, či v ekonomických termínech řečeno, jak najít pro uměleckou produkci poptávku, máme proto v reklamní praxi zavedené možnosti. První možnost je postavit dotyčný artikl do centra pozornosti možných klientů. Tady se žijete, že Ludvík Hlaváček vyložně použil ten jazyk, korporát, ten jazyk korporátního kapitalismu, ale ten obsah je vyložně jako, jako levicový a, a to myslím, že jako by mělo být dnešním, dnešním cílem, že e, jakýsi apel na to, aby výtvarní umělci v jednu chvíli odhodili e, svou takzvanou nezaujatost nebo apolitičnost a věnovali se právě angažovanému e, umění. Tak jo, moc krát vám děkuji za vaši pozornost a smrt fašismu. Jo. <tějí> Ještě mě napadlo, kdyby tady slečna ještě, kdyby jste řekla nějaký víc detailů, protože to vypadá, že jste mnohem zasvěcenější než já. Jo. Tady už? Aha. Jo, tak já nevím. <laughs> um, no, já jsem jenom asi chtěla jako i na tom příkladu ty Julii dodat, že um, vlastně... Um, Ona v nějakém intervju říkala, že jej, jako osobně, prostě když dělala to divadlo, tak za ní přišli a osobně řekli, že někomu přešla cestu a prostě budou po ní jít. Takže jako ten jakoby, putinský systém není tak strašidelný, vlastně, že on jakoby, jenom prostě jde po lidích, kterých, se všimně, kterých si všimne a prostě jde po nich. Jako, není to tak, že tam jsou prostě agenty jako všude, v každém místě a prostě jakoby vyhledávají prostě každý, každého člověka a tak. Um, což prostě s tím jako mám spojenou nějakou naději. Jakože teď v, jako v Moskvě uh, lidi jako prohledávají prostě v metru telefony a tak, ale stejně prostě v jiných mě městech to nedělají třeba, takže to je prostě jenom, že strašejí docela a mají strach teď taky oni, že prostě něco se stane. <laughs> a jak to jako vypadá, když, z uh, jestli rozumím, tak... Uh, když někdo napíše nějaký protiválečný nebo protiukopační koment na, na sociálních sítích, tak může být teda zatčený, ale třeba když to lajkuje, tak může být taky zatčený, nebo jak to vlastně teďka probíhá? As, asi tak, takhle to funguje, ale myslím si, že, jako, že tak já nevím, teď těch lidí je prostě, nevím, docela hodně, takže OK, oni si udělají jako fakt hodně práce, že ty všichni lidi vezmou k soudu, nevím. Jako, doufám, že teď jako jako teď je ta chvíle, kdy pravda a láska může zvítězit. Takže um, prostě teď je naděj, že by se něco změnilo a že by to jako nějak padlo. I třeba jako ty lidi, kteří jako teď uh, na těch protestech zatkli a jsou nějaké nahrávky, jak je mučili a všechno, tak jim prostě ty lidi že ty poli říkali, že ty policajty mezi sebou takhle jako se bavili a měli strach z toho, co bude dál jakože měli strach, že ty lidi jim to vrátí prostě, tyhle to, jako mučení a tak, takže doufám, že teď ta situace může být nějaký přelom, no. A není to tak, že nějaký, existuje nějaká totální kontrola a jak jakmile člověk napíše přespěvek, tak za ním jako vyjede, vyjede policie, takhle to není. No. A pořád lidi jako můžou nepsat přespěvky, ale myslet si, jako, že jsou proti režimu. Takže tak. Děkuji moc za ten příspěvek. A... Já bych se zeptal, jestli ještě někdo další nemá nějaký dotaz tady. Klidně se hlaste. Já bych ještě jenom k tomu možná řekl, no. že, to, že, že, se velmi obávám takových těch, těch paušálních jako o, o, Um, ostrakizací jako ruské kultury, která teďka někde probíhá na západě, právě v tom kontextu, že vidíme, že prostě je obrovský rozdíl mezi ruskou kulturou a putinským režimem. Jo. Tak jenom to by je taková moje ještě poznámka na, na závěr, že tohle se nejvíc bojím, že se tady začne prostě jakoby odstraňovat třeba, já nevím, uh, od Karla Pokorného zbratření před, uh, před hlavním nádražím, což k, k tomu směřuje. A přitom víme, že vlastně Československou osvobozoval že první, druhý a třetí ukrajinský front, že to vlastně jako totální nesmysl, tady ty útoky na sochy nebo na umělce, nebo ruský, ruskou vážnou hudbu, nebo jako zaznamenal jsem spoustu nesmyslných jako způsobů, jak prostě takzvaně zatopit, zatopit prostě Putinově režimu tím, že přemalujete jako památník do Armějců, to je prostě velká, velká hloupost. A obávám se toho, aby to nedostalo, aby to nenabralo nějaký směr, kde by nás právě ten Putin rád viděl. To znamená, aby jsme začali podléhat nějakým nacionalistickým, jako xenofobním náladám, třeba proti uh, rus, jako ruským občanům, jako takovým, nebo, uh, nebo tak. Právě v tom kontextu toho, co, co dneska bylo řečeno v té přednášce, anebo uh, co tady říkala. Uh, uh, slečna. Tak jo, tak děkuju moc a těším se, jestli se sem dodáte venku pivo. <laughs> Naschledek.